Poslyšte, sestro, když na mě hledíte, řekněte, koho to před sebou vidíte. Ach ano, je to jen ubohá stařena, s divnýma očima a napůl šílená. Odpověď nedávám, jídlo jí padá, nevnímá, když po ní něco se žádá. O světě neví, jen přidělává práci. Boty a punčochy pořád a pořád ztrácí. Někdy je svéhlavá, jindy se umí chovat. Už potřebuje však krmit a také přebalovat. Tohle to vidíte? Tohle si myslíte? Sestřičko, vždyť o mně vůbec nic nevíte. Budu vám vyprávět, kým vším jsem bývala, než jsem se bezmocná až sem k vám dostala. Miláčkem rodičů, děvčátkem tak sotva 10 let, s bratry a sestrami slát život jako med. Šestnáctiletou kráskou plující v oblacích, dychtivou prvních lásek a pořád samý smích. V 20 nevěstou se srdcem bušícím, co skládala svůj slib za bílou kyticí. A když mi bylo pár let po 20, já chtěla šťastný domov pro své děti. Pak přišla 30 a pouta lásky dětí. Jak rostly, už mohli jsme uzlovat po paměti. A je mi 40. Synové odchází. Jenom můj věrný muž pořád mě provází. 50 přišla, ale s ní další malý, co u mě na klíně si, jak ti první hráli. Však začala doba zlá, můj manžel zesnul v Pánu. Mám z budoucnosti strach, někdo mi zavřel bránu. Život jde dál, mé děti mají vrásky a já jen vzpomínám na ně a na dny plné lásky. Příroda krutá je, i když byl život krásný. Na stará kolena nadělá z nás všechny blázny. Tělo mi neslouží, s grácí už je amen. Kde srdce tlouklo dřív, dnes cítím jenom kámen. Však vprostřed zkázy té mladičká dívka žije
a v srdci jí, byť hořce, tam uvnitř pořád bije. Vzpomíná na radost, na žal, co rozechvívá. Vždyť pořád miluje a nepřestala být živá. Málo bylo těch let a netáhla se líně. Já smířila se s tím, že všechno jednou mine. Otevřte oči, sestřičko, teď, když to všechno víte, neuvidíte seschlou stařenu, teď už mě uvidíte.